Je to fantastické, ale zároveň neobyčejně jednoduché. Pokud máte doma třeba starý molitan z nějaké staré madrace, ideální je tloušťka 5 mm, pak si vyříznete řezacím nožem nějaký tvar, který potřebujete vypustit před svým partnerem či svými dětmi a prostě ho nasoukáte do dutiny ústní. Musíte dávat samozřejmě pozor na ten zvoneček, co se vám tam bimbá vzadu nad hltanem, aby nedošlo ke zvratnému procesu.